čas. To nejcennější, co člověk má. O lidském životě někdy rozhodují vteřiny, minuty. Ale i přítomnost někoho, kdo je vám kdykoliv připraven pomoci. Někoho, kdo vám řekne, žij dál. Tohle není tvůj poslední den. Jandero, pojď mi pomoct vybrat, potřebuji nový kalhoty. Prděle, to chci mít moji velikost, kurva. Buď klidu, tady nemají ani triko na mě, bacha. Ty vole, x není, ty vole. Tady má jenom na kojence, ty vole, snad jenom. Ukaž to, ty kalhoty. Vem si ty červený, a ti víc seděj. Co mi zdá takový moc jednoduchý. To je moc levný. Kvalita no. Musí být, co? No, to jo. Ukaž. Víš, kolik kalhot jsem já proprděl? Nebo ten můj Versak je rozdrasal? No jo, no. Já se podívám, jak mi to dneska sluš. Ježiš, já vypadneme kurva. Počkej, kde je kurva? Ježiš, já vypadám jak upohrnu stejdy. No jo, no, no. Ty vole, já zase vypadám jak popřůstaná mačka. Ty to něco říkal, že bude nějaký překvapení, co nás dneska čeká na našem druhém stanovišti. Nejspíš. No ty vole, máme nějaký překvapení a já zase vypadám jak popřůstaná mrkev. A pojď. Kdo jede se mnou? Já jedu s tebou. Ok. Jsem tady pěšo. Mám nový auto, jak jsi všimnul. No jo, no. Kde jsi na to vzal? Tak víš co, tři platy jsem už přijel. No jo, no, tohle z tohoto jsem si vždycky chtěl koupit. No jo, BMWčko, Slimir Grchan. Tak jsi udělal radost. Asi tak. Ale koupí. Počkej, přeši tu SMSku, jestli jsme tady správně. Ne, na Andražní ulice. Jo? Tak jdem. Jak vidíte, dneska projekt zdravotnická záchranná služba hlavního města Prahy převzala novou budovu a jak jste si všimli, máme i pár nových lékařských, máme i pár změn na rychlé lékařské pomoci a přibyly nám také nové vozy rychlé zdravotnické pomoci. No, teď jak stojíme u této budovy, řekl pár slov, že tuto budovu přebírá pražská záchranná služba. Doufám, že nám bude přesloužit a bude sloužit i domovem pro naše zaměstnance. Ještě nám do toho přijede náš nečekaný host. Prosím, pane prezidente. Děkuji vám za pomoc. Tak. Je to vaše, pane prezidente. Dobrý den, tak je to vaše.
Dobrý den, já vás všechny zdravím. Vážení přátelé, dámy a pánové, kolegové, záchranáři a ostatní veřejnost a sešlost. Děkuji všem, kdo jste přišel na tuto výjimečnou slavnost, která se neděje každý den, že? Ano. Touto slavností jsem měl na mysli předání nových vozidel za záchranné služby hlavního města Prahy a také celou novou budovu s celým pozemkem. A doufám, jak už tady vyřkl pan ředitel záchranné služby, že nám bude dobře a dlouho sloužit. A taky doufám, že v případě, kdyby se mi něco stalo, pro mě přijede posádka, přijedou včas, pomohlo mi, abych tady ještě alespoň nějakou tu dobu strašil. Je mi velkou ctí, že to mohu předat právě já a právě zde, právě v tento krásný den, když máme dnes ten štědrý den, tak jsem rád, že jsem to mohl právě teď a tady předat. Je mi to opravdu velkou ctí, jak jsem se mohl přesvědčit sám, tak pánové od záchranné služby jsou velmi, ale velmi přívětiví, velmi hodní a velmi zkušení. Já jim za to moc děkuju, za tu jejich obětovou práci. Samozřejmě mohu slíbit, že jim nechám všem zvýšit plat. A to na takovou částku, aby byli spokojeni. Ještě k tomu, jelikož máme ty Vánoce, tak dostanou nějaké ty prémie. O to se postarám, to se bát nemusíte. Abychom to všechno ukončili a oslavili, tak bys pak, pardon, teď jsem se zakoktal, protože mi chybí trochu. Tak bych vás všechny chtěl pozvat na dnešní slavnostní poledne k nám na Pražský hrad, kde se bude konat slavnostní přípitek. Nějaký ten pokec proběhne. A zítra si dáme s ředitelem Pražské záchranné služby a veliteli jasných jednotek si dáme obnost zítra v poledne u nás na hradě. Já vám všem děkuji za pozornost a mějte se přívětivě a krásně. Děkuji, pane prezidente! Pane prezidente, pojďte. Děkuji vám. Musíte být tak obezřetný. Já bych se i bez Becherovky dopotácal k vozidlu. Asi. Tak a teď si dám jednoho krásného Bechera. No, přinovším, když řidič proč se zavrzdí, tak ho to foš. To mají jsme do hlavy. Tak hoši, kolik si myslíš, že z těch prémií dostaneme, hele? Po 20 tisíc bych řekl víc. To je dost. No, měl dneska nějakou dobrou náladu, tak by to mohlo být tolik aspoň, jo? Jo, no. Ženou kluza na ledu ve věku asi 19 až 20 let. Vidím to. Podezření na mozkové trauma. Tak jedem. Jedem.
Tak co, kolegové, jak jste na tom? No, je to hrozně mizerný. Jel by to do nemocnice, ale okamžitě. Politrauma? Mozkové trauma? Politrauma. To prdele. Hele. Ty to tady ošetři, já dojdu pro nosítka. No, jasně. Tak. Hele, hele, ztrácíme ji. To prdele. Možná pneumotorax, ale zavřenej. Tak hele, rasklá plíce, to není hned. No, to utlačuje dýchání, pak to utlačuje srdce, a to přestává pracovat. A kam jde hrudní sání. To je komplikovaný chirurgický zákrok, na to tady nemáme. Ale máme, jinak se udusí, takže to uděláme takhle. Já ji otevřu, napojíme hadice a tím to odsajím. Dobrá. Tak rychle mazej proteč. Jo! Tak. Na? Dík. Máš to? Mám. Hotovo. Dobrý. Tak na tři. Raz, dva, tři. Tyla! Už jede. Malo. Akorát jede pomalu, to se mi nelíbí. Co se vám stalo? Slyšíte mě? Haló? Já jsem daleko, sklouzl se mi to a rozmyslel si trošku. Dobře, tak vydržte, já donesu něco, aby vám nebyla zima, a zavolám záchranku. Dobře. Tak, počkejte. Tak co, jak je vám? Zima. A dýcháte vám dobře, pane? Jo. Dobře, tak já zavolám záchranku.
Zdravotnická záchranná služba hlavního města Prahy tisíce Malinka, jak vám jde do pomoci? Dobrý den, pardon. Dobrý den. Já se jmenuji Matěj Novák a mám tady zraněného cyklistu. Smeklo se mu to a má nějaký poranění na noze. Silně to teče a nacházím se... moment. Nacházím se u takovýho, no u těch takových čtyř, jakoby komínů, nebo já nevím, jak to nazvat, prostě jsou tady takový dvě akvárka takový divný. Kousek, zamrzlý. Dobře. Je tam vedle vás nějaký dům? Je. Řekněte mi číslo, prosím. Číslo, jo, moment, číslo. Číslo je 1280. Dobře. Posílám vám tam sanitku. Dobře, děkuju. Naschle. Naschle. Pane, uvidíte, za chvilku to bude dobrý. Dobrej, co se tady stalo? Dobrej, já jsem tady jaksi jel, já tady jsem jel autem a najednou jsem tady viděl toho cyklistu, jak tady leží a je takhle bez toho. Prostě víte co, ne? Jo, bez vědomí. No. Jsou prostě zraněnej, no. Přesně tak. A já nevím, co mám dělat. Cyklil jsem ho termodekou, ať mu je teplo, teplo mu sice je, ale stěžuje si na dýchání. No. Rýchám opravá plíce. Jo. Asi pneumotorax. Otevřenej? Jo. Dobrá. Ne, tak na tři. Raz, dva. Píšu zkaz, dej mi, co ztrácím, dej mi čas.
dobrý den, já vás všechny zdravím. Děkuji za pozvání. Dámy a pánové, vážení přátelé, právě zde, právě v tento krásný den, když máme za, já to tak plácnu, za 11 dní štědrý den. Do prdele, já jsem debil. Ježíš, dej si odchod, ty si vole. Ty vole! Ty je... Do prdele, já to... Do prdele!